Svět se změnil. Začínáme to cítit i vidět. Lidé tomu napomáhají. Mohutně. Obzvláště jeho zničenému povrchu. My na tom chceme něco změnit s naší vizí. ¿Por qué? Protože potřebujeme nápady a cíle pro řešení aktuálních problémů. My máme Roadmap to the Future a spolu s ní i ten nejlepší network pro energeticky efektivní fasády, které přispívají k ochraně naší země. Díky šetření se zdroji a zlepšení energetické bilance. Protože stoupá spotřeba energie, je stále vyšší. Od roku 1850 se počet obyvatel na naší planetě zvýšil 4,5násobně. Spotřeba energie 80násobně. A to díky růstu, především na nových trzích. Indie, Rusko, Čína. V Číně roste počet vozidel ročně o 30%. Fosilní zdroje ubývají a ceny, ty explodují. To vidíme i my, u hliníku, PVC a křemíku. Skleníkový efekt stoupá. Warum? Protože roste množství oxidu uhličitého stále ještě. Momentálně jsme již na 28 miliardách tun ročně. To ohřívá atmosféru. Následky známe. Ledovce tají. Póly také. Hladina oceánů stoupá. Stejně tak jako teplota oceánů. To zvyšuje vypařování a tím i srážky. Na druhé straně se půda vysušuje. To stačí. We must help the world. Přesně tak, ale jak? Zvládneme to? Změnit velký globální svět? Ano, tím, že změníme malý svět každého z nás. Limada. Protože již dlouho umíme to, co by všichni měli dělat, šetřit energii. S nejlepším tepelným těsněním našich nových okenních systémů a s fasádními systémy, které reagují dynamicky na měnící se klimatické a vnitřní podmínky. Tak pomáhá například stínící technika šetřit energii a výsledek skvělá energetická efektivita, přesněji až 60% úspora energie. Ale když chceme zajistit svou budoucnost, nestačí jen šetřit energii, musíme dělat ještě něco navíc. Musíme energii šetřit a energii získávat. Potřebujeme energy na druhou. ¿Por qué? Protože slunce svítí výkonem 219 000 bilionů kWh ročně. 2,5 tisíckrát více, než je spotřeba celosvětové populace. Musíme ji jenom využít, například integrovanými solárními elementy na střeše nebo na fasádě. Pro elektrický proud, teplo a solární chlazení. To využívá teplo pro chlazení. Klimatizace napájená sluncem, to je budoucnost. Teplo přichází z hora nebo z dola, díky systémům využívajícím geotermální energii. Každý dům může být samostatná elektrárna a tím mohou být odstaveny dokonce celé elektrárny mimo provoz. Ekologicky je to více než smysluplné, ekonomicky zrovna tak. Přesto je v Německu vybaveno solárními zařízeními nebo izolačními skly méně než 10% domů. V zahraničí je to ještě méně. Neskutečný tržní potenciál. Ne, není to hudba budoucnosti. Stejně tak, jako naše koncepce automatizace. Pejšema. Automatizace nám již dnes mnohé usnadňuje. Ovládá klimatizaci, bezpečnostní systémy oken i fasád, umožňuje pohodlné a bezbariérové bydlení a pomáhá samozřejmě při šetření energie. A jak přitom stihneme být napřed? S naší Roadmap to the Future, cestou, na které Chico díky nejlepšímu network opláštění budov zajistí energetickou efektivitu budoucnosti. Vize Chico 2012. Warum? Protože máme 12 000 partnerů ve více než 70 zemích. Protože si nás žádají architekti, projektanti, investoři i stavebníci.
A abychom jim vyhověli, vyvinuli jsme RIM na druhou. Pro stále zlepšování díky racionalizaci, inovaci a multiplikaci a díky nejsilnější značce ve stavebním průmyslu. Aby konstruktér v Číně, stejně jako solární technik ve Spojených státech, dostal předpoklady pro dlouhodobý úspěch, jako každý z našich partnerů, s kterými jsme číslo 1. Umíme to, protože my všichni jsme Schüco. لماذا؟ Protože se nebereme příliš vážně, ale řešení ano. Protože vždy stojíme pevnýma nohama na zemi. A přesto dáváme prostor nápadům. Aby se nejdříve zlepšil svět každého jednotlivce. A pak celý svět. Why? Proto. Adresa pro okna a solární systémy. Schüco.